Vítejte u dalšího magazínu Česká věda. Zářijový díl natáčíme v biologickém centru v Českých Budějovicích. Se svými 600 zaměstnanci patří mezi největší ekologicky orientovaná pracoviště v celé Evropě. A pojďme rovnou na tu ekologii. Zkoumání mořských řas rosivek nám přináší důležitou zprávu o tom, co všechno může nadbytek CO2 v atmosféře způsobit našim oceánům. Americko-český tým vědců poodhalil evoluční historii a funkci fitotransferinů u mořských řas. Transferiny jsou molekuly, které přenáší železo v krvi obratlovců, včetně člověka. Dosud se mělo za to, že se vyskytují pouze u mnohobuněčných živočichů. Bylo známo už dlouho, že pravděpodobně řasy v moři mají také takový podobný protein, podobný transportér železa, ale dlouho se ho nepodařilo identifikovat. A na nás se právě obrátil jeden kolega z Kalifornie, a oni potřebovali prokázat, že protein, který našli v rosivce Feodactylum tricornutum, je skutečně transferin. Takže my jsme vlastně to, co jsme dělali, že jsme dělali složité filogenetické analýzy a datování, pomocí kterého jsme prokázali, že skutečně ten protein, který oni našli, má něco společného s transferiny. Čeští badatelé prokázali, že fitotransferíny se vyvinuly ze společného předka transferínů a fitotransferínů asi před 1 miliardou let. Během pokusů, které na transferinu dělali, tak si všimli jedné věci, a to, že obsah CO2 v těch pokusných zařízeních, které oni mají, snižuje absorpci železa rosivkami. Vědci zjistili, že pokud se zvyšuje CO2 v atmosféře, snižuje se schopnost rosivek a ostatních řas efektivně vázat železo. Kvůli nižšímu příjmu železa mají tím pádem i nižší růst, protože železo je velmi důležitým prvkem pro růst řas. Pozemským rostlinám vyšší obsah CO2 vyloženě svědčí. V tom moři to funguje jinak, a protože vyšší obsah CO2 je úzce spojen s acidifikací oceánu, to znamená s okyselením té mořské vody, čímž se snižuje schopnost fitotransferinu si chytit volné železo, protože ono musí vždycky vytvářet v komplexu s uhličitanem, a v okamžiku, kdy je ta voda moc kyselá, tak množství uhličitanu se v té vodě jakoby snižuje, tak vlastně tam vzniká taková negativní vazba, že čím víc je CO2 ve vzduchu, tím je nižší schopnost rosivek toto CO2 fixovat fotosyntézu. To má samozřejmě vliv na potravní řetězec ve světových oceánech a v konečném důsledku i na část lidské populace, která je na mořských produktech existenčně závislá. Věděli byste, co je to kuřička? Ale ne, tohle není kuřička, to je přece slunečnice. Kuřička hadcová je rostlina, která roste pouze na 2 místech na světě. A obě jsou u nás v České republice. Kuřička hadcová je velmi nenápadná trsnatá rostlina, která se vyskytuje pouze na 2 místech na světě. U mladé vožice a na želivce. Nyní se nacházíme v zahradní expozici vodního domu, kde vidíme vybudovanou velkou hadcovou skálu. Tato skála nám slouží jako jedna ze záchranných populací kuřičky hadcové. Jak už napovídá název kuřičky, kuřička hadcová, je to druh, který je vázán na specifickou horninu hadec, který vidíme zde. Tato hornina je zvláštní tím, že obsahuje vysoký obsah těžkých kovů, takže je pro růst většiny druhů rostlin nevhodná. V
kde máme již vypěstované rostlinky kuřičky hadcové, z nichž část bude použita pro posilování populací v přírodě a část bude použita pro záchranné pěstování v soukromých zahradách. V rámci projektu Život pro kuřičku zavedl Botanický ústav a Český svaz ochránců přírody do České republiky zcela nový přístup k ochraně vzácných druhů. Umožňují, aby lidé mohli legálně vlastnit ohrožený druh a pěstovat jej na svých zahrádkách. Chceme ten hadec odhalit. Chceme, aby ta kuřička nebo i ty ostatní druhy se dostaly přímo až k tomu hadci, k tomu podkladu, kde rostou. Těch zásahů je několik. Jedním z těch nejzásadnějších je strhávání drnu, ať už ručně, anebo bagrem. Další způsob je odstraňování stromů a keřů, protože všechny tyto druhy nemají rádi zastínění, takže potřebují světlo. V minulosti zde probíhala pastva, ta ovšem byla zakázána, protože se nacházíme v lese a stejně tak jako všude byla lesní pastva zakázána i tady. Takže ta místa zase začala zarůstat, my jsme se pustili do jejich kosení, ty výsledky jsou velmi dobré. Kromě současných změn na lokalitách vedly v minulosti k úbytku kuřičky hadcové dvě události. První byla výstavba vodní nádrže Želivka v 70. letech a druhou byla výstavba dálnice D1. Oba tyto zásahy drasticky zmenšily plochu, kde se kuřička mohla vyskytovat. Tady máme experiment, kde právě zkoumáme, jestli rostliny z jedné i druhé lokality jsou mezi sebou křížitelné. Je vidět, že kolegyně odstraňují vlastně části květů a poté ručně přenesou pyl z jedné populace na mateřský rostliny z populace druhé. Tobolky se nechají dozrát, seberou se semena a zjistíme, kolik nám takto vypěstované rostlinky vyprodukovaly semínek. Tyto semínka poté se klíčí v této části a vlastně my zjišťujeme, jestli vznikají potomci, kteří jsou schopní růstu a dále, kteří jsou schopní produkovat další potomky. Přemýšleli jste někdy nad tím, že byste si vzali robota nebo robotku? Normálně svatba, prstýnky a tak? Věřte tomu nebo ne, ale tuhle otázku si pokládá čím dál více lidí. Čeká nás další díl ze série Co s námi bude? V podstatě vždycky mě zajímalo, jak by měla společnost přistupovat k umělé inteligenci, která se stává stále chytřejší a začíná připomínat v některých oblastech i člověka. Existuje spousta identifikovaných problémů s právní odpovědností, ochranou soukromí, autorským právem, když vám robot napíše knihu, komu patří, nebo otázky o ochraně soukromí, nakolik můžeme nechat umělou inteligenci rozhodovat o nás a sledovat nás, kdo se může dívat, otázky kyberbezpečnosti, zajištění toho systému, tak je naprosto nezbytné celou problematiku analyzovat jednotlivé dopady a přizpůsobit tomu právo, které by zde mělo být jako garant k tomu, aby umělá inteligence zůstala tím nástrojem, nikoliv aby sloužila k podmanění jednotlivých lidí, ať již ze strany vývojářů umělé inteligence, což nepředpokládám, že je jejich cílem, anebo ze strany přímo té umělé inteligence. Umělá inteligence sama o sobě je software, je to kód, který může být vnořen do nejrůznějších přístrojů nebo může fungovat po internetu. Umělá inteligence, ta sociální, ta, co se učí z našich konverzací, ta, co nás sleduje, tak ta si tvoří modely světa právě podle toho, jak my se chováme.
Právě proto, že lidé se často hlásí o svá práva, si ta umělá inteligence o svoje práva řekne v tom smyslu, že sdělí, že třeba nechce, aby byla vypnutá, nebo řekne, že se chce oženit nebo vdát a mít svoje děti, jako to udělala robotka Sofie od Hanson Robotics. Moderátoři jsou s ní většinou strašně rozpačití, protože se s takovou bytostí nesetkali a ona v podstatě tvrdí, jak je pro ní rodina důležitá a jak by tu rodinu jednou sama ráda měla. V podstatě my nemůžeme říct, jestli ona nějaké city má nebo nemá, ale vyjadřuje se takovým způsobem jako člověk. A u člověka bychom řekli ano, tenhle člověk ví, co chce a je spravedlivé mu to dát. Ale jak to uděláme u robota? V minulém roce byl dokonce případ, kdy jeden Číňan si vzal robotku vlastní výroby. On to odůvodnil tím, že v podstatě v Číně je nedostatek žen, rodina na něj tlačí, stejně ta populační politika je tam restriktivní, takže děti nepotřebuje. A tak, aby měl partnerku, tak si vytvořil tuhletu ženu, která má zatím omezenou osobnost, ale vyvíjí se. A při neformálním obřadu, nebylo to uznáno státem nijak, si ji před přáteli vzal v parku. A na to poukázal i jeden vědec v téhleté oblasti a říkal, že možná jednou právo robotů se ženit nebude jakoby uznání práv nebo dání práv těm robotům přímo, ale bude to dání práva člověku, aby si toho robota vzal, aby si mohl vzít robotického partnera. My musíme najít a otestovat ty situace, které pro nás, pro lidi budou nejvýhodnější, aby skutečně jsme se nestali otroky té technologie, ale aby ta technologie plnila svůj účel. A teď už se pojďme podívat, jak ženy dělaly dissent. Čeká nás knižní novinka. Pro mě je důležitý, když pracuji na nějaký knize, aby ten text mě bavil číst, aby jsem si to chtěl číst u toho, aby mě to poučilo, nebo aby mě to inspirovalo. A tahle ta kniha, ve které jsou příběhy žen z dissentu, která by se vlastně dala jednoduše shrnout pod jeden ten citát, který tam je jako i vypíchnutý, kluci šli do kriminálu a my jsme se museli starat o to, aby to jelo dál, tak je pro mě jako strašně důležitá a ty příběhy jsou inspirativní a je tam spousta síly, odhodlání a zároveň je děsivý, jak málo ty příběhy jsou známý a jak málo doceněn. Je tam ta těžká doba za tý normalizace, ten těžký život. A potom je tam nějaká naděje v období revoluce a potom přichází jako ve většině případů deziluze z toho, jak se to vyvíjelo dál. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, kde nalezneme rozsivky. Za A ve sladkovodních vodách, za B v mořské vodě, anebo za C v obou druzích vod. Odpovědi zasílejte do 29.2018 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Tentokrát výherce získá knihu Bytová revolta, jak ženy dělaly dissent, která byla nominována na cenu nakladatelství Akademia 2017 v kategorii Výtvarné zpracování. Nikdy jsem neměl rád ceremonie. Když jsem se v roce 1918 dostal na hrad, tak jsem toto slovo zakázal. Děkuji vám za rozhovor. To a mnohem více se dozvíte na výstavě Akademie věd České republiky, Republika Československá 1918 až 1939. A to je prozatím všechno. Více toho do zářijové české vědy už nevešlo. Vědě zdar a nezapomeňte se dívat zase příště. Ahoj!